Tam vybíhá. Výborně už je to, ale vybokujem všechno. Zblokovali 10 střel za nebo. Všechno to nejde vyrovná, vole, vystřelit, jako aby to třeba prošlo. Co je s váma, hoši? Já. To je dobrá. Já. Dobře, Páťo. Tak tenhle ten je přehnanej, ty vole, jako svině. Ano, dá! Já ne, ty vole, tak to byl fantastický volon, ty vole. To bylo moc pěkný. Co to Anna? Kdyby sama se tam takhle dál tou levačkou jednou. Na ročí hráč máš to zase takový jaký. To bylo pěkný, ty. To bylo pěkný, jo. To už nezachráníte. Už bylo opravdu. To by nebyl faul, jo. Sám, Dane. Lidu. Ty se zastavil, jo? Proč se zastavil, kámo? Výborně. Filip Lam, super. To jsou normálně, ty vole. Nadstandardní hráč. To si se tak ne. Ne, ty vole, dělá to. Pěkný, vole. Tady si tím prohrává. Ano, jsem je to tak. To přesně, vole. To je skandál. Dobré, Marko. Jste. To jsou jenom bojovníci, nic víc, ty vole. Opravdu. Co vím, čeho? Disciplina. No to vy jste technici, ty vole. Musím se na to podívat. To je aut. Ti dám aut. Ne, kam já jdu. Hele, ty vole. Úplně v ano! Ty vole, tohle to už není fakt možný, ale. Ty vám mám nervy. Ty vole, to má to je krát, ty vole. Nechoď, nechoď. Kdyby to. Ahoj! Proč jsi to nedal tomu mýmu? Jedno normální gol. Zažil jsem to asi moc. To je furt stejný, ty vole. Tohle, kdybych měl kapesník, tak ti ho dám to vyhrám. Ty pozor, Dane! To je moderná, vole, fotbal. Já se pobleju, ty vole. Filipe! Dobře, tak ty. Se přepnu. Serchioku? Já se tam nedostanu tím těm. Ty vole. To byl zápor. To byl klasický zápor. Dobré. Jasně, vole, husle, mám to tam dole. Ano! Ty vole. Nádhera. Prosím, pojďte se radovat. Pojďte se radovat. Celý zápas nějak proti. To byla halus, ty vole. My to dáme mezi nohama, ty vole. My se sami. A ne, on přes něj zakopne. Kam běžíš, vole, ten, ty vole? Kam se běžíš v bráně? Vynikající práce. To jsou jako jenom prostě. Prostě na lineu, vole, ty to ty hledáš lineu, vole, tak když jsi na lineu, tak jsi na svůj. To jsem výjimečně nebyl já, vole. To jsem byl ty. Vystřel, máte to tam... Ano, Manuel. Ale kdo vystřela, která prošla, ale to jsem si tak ten mě má přehnaný, ty vole, opravdu, ty vole. Tak když mu hlavně, když žijete s Ronaldem, tak to nic, vole, to je normální, ty. Tak když vyhrál za tej balón, ty vole. A Miller. A Miller, ty vole, byl kolikrát druhý. Ne, třetí, zamyslím ještě. A Neuer byl kolikátej. Teda ne, Miller tam nebyl. No, on mi ti říkal, Miller tam ani nebyl, ty vole, podívej se na něj tady, vole. Penalta. Ale tady to máš, vole. Už je tak tohle to tyhle trápení, pískni konec. Já jsem umarl hlavou daní. Pískni to! Ukážu nohu v hlavě. Ty neukážu nohu v hlavě. Jdeme se na výčas. Dobře, vole.